안녕하세요, 여러분. 벤치입니다. 오늘은 2020년 7월 27일이에요. 27일? 다시? 제가 항상 27에 비디오 찍어요. 항상 27이에요. 저는 지금 스코틀랜드에 있어요. 비가 많이 와요, 오늘은. Jestli vás zajímá, proč mám na sobě svetr. It's fucking cold. Jakože nedělám si srandu, ale zrovna topíme. 진짜 추워요. 이거 여름이 아니에요. 네, 오늘은 연습 다시 할 거예요. 이 책을 기억해요. Korean Stories for Language Learners, kterou jsem sotva otevřela. A taky dneska otevřu a budeme si číst. 네, 오늘은 일기 연습할 거예요. Já už jsem to v nějakém videu ukazovala, ale každopádně tato knížečka má krátké povídky v korejštině, pak je tady překlad v angličtině a tady je i jsou slovíčka z toho příběhu a nějaký takový cvičení jednoduchý. Moc pěkná knížečka, akorát jsem ji moc neotevřela, no. Moc jsem tomu nedala. A tak jsem si říkala, jelikož mi čtení pořád ještě tak nejde úplně tak moc, jak bych si přála. Takže jsem se rozhodla, že dneska bude prosvědčování čtení. Já jsem si tady vyfotila jeden příběh, který jsem ještě nečetla. Akorát jsem si to hodila sem do počítače, abyste to mohli sledovat se mnou snáš. A k tomu jsem si ještě vyfotila tady jenom tu vocabulary, ty slovíčka, které k tomu jsou daný. A co já se pokusím? Já se samozřejmě pokusím to přečíst a pak uvidíme, jestli za pomocí jenom těch slovíček, co mám daný, jestli ten příběh zvládnu nějak přeložit, jestli budu rozumět tomu, co tam povídají. Což bude zajímavý. Hádám, že tam nebudou vypsaný úplně všechny slovíčka. Některý z nich snad budu vědět, některý z nich asi ne, ale uvidíme. So. Já jsem zase nervózní. OK. 해님 달님. 해님 달님. 시작할게요. 옛날에 한 엄마가 있었습니다. 그녀는 돈이 없었습니다. 엄마는 아들과 딸과 함께 숲에서 살았습니다. 어느 날 한 호랑이에겐 v každém tom příběhu jsou tygři. 어느 날 한 호랑이가 나타났습니다. 호랑이는 엄마에게 떡을 달라고 했습니다. 엄마는 호랑이에게 떡을 하나 주었습니다. 하지만 호랑이는 더욱더 많은 떡을 원했습니다. 곧 모든 떡이 없어졌습니다. 그래서 호랑이는 엄마를 먹었습니다. 오케이. 오케이. 호랑이는 엄마를 먹었습니다. 그는 그 아이들도 먹고 싶었습니다. 그래서 호랑이는 엄마 옷을 입었습니다. To je skoro jak červená karkulka. 호랑이가 엄마의
집으로 갔습니다. 그러나 호랑이는 꼬리를 가리지 않았습니다. 않았습니다. 네. 아이들이 호랑이의 꼬리를 봤습니다. 꼬리. 꼬리. Ježiši, jo. Já už vím, odkud to znám. Díky, Gine. Jinsi, 감사합니다. 꼬리. 꼬리. 꼬리의 ocas. Yeah. 아이들이 호랑이의 꼬리를 봤습니다. 아이들이 밖으로 도망갔습니다. 아이들이 너무 꼭대기로 올라갔습니다. 호랑이가 나무를 자르려고 시도했습니다. 오케이. 아이들이 기도를 했습니다. 한 줄이 하늘에서부터 내려왔습니다. 아이들이 줄을 타고 하늘로 올라갔습니다. Už tam skoro jsem, to ještě zvládneš, Nancy. 호랑이도 그 줄을 원했습니다. 다른 줄이 하늘에서 내려왔습니다. 그러나 호랑이의 줄은 망가졌어. 호랑이가 바닥으로 떨어졌습니다. 오늘날 하늘로 올라간 딸은 해가 되고 아들은 달이 되었습니다. 네. Ne. Rozuměla jsem všemu? Ne. Ale něčemu. Rozuměla jsem, že ten tygr chtěl od té takhle. Žila byla jednou jedna maminka a ta měla dceru a syna. A tygr přišel a ten tygr po ní chtěl, aby jí dal tok, rice cake. Tak mu jeden dala, jenže tygr měl pořád hlad a chtěl jich víc, jenže tomu maminka nedala, tak tygr snědl maminku. A pak ten tygr chtěl sníst i ty děti. Tak vzal maminky to maminčino oblečení, oblékl se do něj a šel do toho domu a chtěli tam sníst. A když ten syn s dcerou přišli, viděli jeho ocas, což ho prozradilo a pak, nevím,
pak utekli ven a už nevím, co se dělo. Tam už jsem se nesoustředila například, protože už jsem docela zápasila s tím čtením. Tak jo. Takže zkusíme to větu po větě, jestli to zvládnu nějak, ale jestli to zvládnu nějak přeložit. Takže. Jednare han oma ga 있었습니다. Takže jednou žila jedna matka. 그녀는 돈이 없었습니다. Nemám stabilní ruku úplně. 그녀는 돈이 없었습니다. Neměla peníze. 그녀는, to je ona, že jo? 그녀는 돈이 없었습니다. Neměla peníze. 엄마는 아들 je syn, 과 딸 je dcera. 함께 숲에서 살았습니다. Co je 숲에? Žila se synem a s dcerou někde. Co je 숲. Mám tu tady, co je 숲. Forest. 숲 je forest. Žila v lese se synem a dcerou. 살았습니다. 어느 날, jednoho dne, 한 호랑이가 나타났습니다. Jednoho dne přišel tygr, 나타났습니다. Co znamená natánassnida? Natanada znamená to appear. Aha, jednoho dne se objevil tygr. 호랑이는 엄마에게 떡을 달라고 했습니다. 달라도 세 달다. 두 달다. Není. 달라고 했습니다. A hádám, že to znamená 호랑이는 엄마에게 tygr se nebo po té mamce chtěl, aby jí dal tok. 떡을 엄마에게 떡을 달라고 했습니다. 엄마는 호랑이에게 떡을 하나 주었습니다. Maminka tygrovi tok jeden dala. Dala mu jeden tok. 하지만 ale 호랑이는 더욱더 많은 덕을 원했습니다. 더욱더. Co je 더욱더? 많은. Hádám, to tady asi nemám nikde, co jsem nikdy neviděla. Kde? To. No, to znamená víc. Takže to možná bude nějaká taková fráze jako to, prostě, že jich chtěl víc. Mánen, togl, to, že chtěl víc a víc asi. Tok. 원했습니다. 원하다 je chtít. 원했습니다. Chtěl víc tok. Chtěl víc rice cakeů. 곧 모든 떡이 없어졌습니다. 곧. Tu není. 곧 모든 떡이 없어졌습니다. Asi něco v tom smyslu, že mu víc těch tok nedala. 없어졌습니다. 없어졌어요? Jsem ještě neslyšela ten výraz. Protože nedat je čuda, ančojo. Nebo čuči annajo, annasojo. 없어졌습니다. Ne, počkej, to není čuo, to je čio. 없어졌습니다.
To je něco jiného. Opsočiosmnida, nevím, co znamená. OK. Počkat, z jakého to je slovesa? Když dám opso pryč, tak mám čiosojo. Čida? Čida. Co je čida? Vím, že karučida je přinést. To možná bude mít něco společného s tím, ale nevím. Karučida. Ne karučida, kačida. Přinést. Kačoa, bring the pain, oh yeah. Jo, ale co je opsočiosmnida. Asi prostě něco, že mu to nedala. Něco v tom smyslu. Tady to nemám nikde. Anyway, jdeme dál. 그래서 호랑이는 엄마를 먹었습니다. A tak, 그래서 호랑이는 tigr 엄마를 maminku 먹었습니다. spapal. 그는 그 아이들도 먹고 싶었습니다. On, ten tygr, ty děti, 아이들, děti, to taky, 먹고 싶었습니다. chtěl sníst. 그래서 호랑이는 엄마 옷을 입었습니다. A tak, tygr, 엄마 옷을, maminky oblečení, 입었습니다. oblékl si. 호랑이가, ať to zase tady škrtám, 호랑이가, ještě jednou, 호랑이가, nemám stabilní ruku s tou myší, mě se nechtělo zapojovat tablet, jsem myslela, že to zvládnu. 호랑이가 엄마의 집으로 갔습니다. Tygr šel do maminčina domu. 그러나 호랑이는 꼬리를 가리지 않았습니다. 가리다. co je 가리다? 가리다? 꼬리 집 꼬리 먹다 입다 pak 너무 자르다 기타 není. A to možná bude, že ho neschoval? Koruna. Počkat, koruna bude asi něco jako ale? Ale? Nebo jenže? Nebo něco tak to? Ale 호랑이는 tygr 꼬리를 ocas 가리지 않았습니다. Hádám, že to bude neschoval. Protože vím, že ho pak viděli, takže ho asi neschoval. To je můj odhad. 아이들이 호랑이의 꼬리를 봤습니다. děti, 아이들이 호랑이의 tigrův 꼬리를 ocas 봤습니다. viděli. 아이들이 밖으로 도망갔습니다. děti 밖으로 ven 도망갔습니다. Asi utekli? To tady taky nebylo, jsem neviděla, že ne. Ne. To je tak ne. Tady je taková spousta slovíček, který už jsem znala, ale zrovna ty, co potřebuju, tady nejsou! 도망갔습니다. Ale hádám, že to znamená, že utekli ven. 아이들이 나무 꼭대기로 올라갔습니다. 아이들이, děti, 나무, strom, 꼭대기로 올라갔습니다. 올라갔습니다 je jít nahoru, takže asi vylezne na strom. Ale co je 꼭대기로? Možná
Možná koruna stromu? To taky nikdy není. Hlavně, že to je námu. Hádám, že to znamená koruna stromu. Že vylezli do koruny stromu. Protože ro udává směr. Říká, že někam jdete. Jdete kam. Udává to nějaký směr. Takže možná kutegi, možná bude koruna stromu. Námu kutegi. Ro. OK. 호랑이가 나무를 자르려고 시도했습니다. tigr 나무를 자르려고 시도했습니다. 시도하다? To taky nikde není. Čarda. Čarda je cut down. Chtěl odříznout strom? Čekat, co je... 시도했습니다. 시도했습니다. To taky nikde není. Ale čarda je cut down. Odřezat nebo odstřihnout. Takže začal ten strom sekat? Asi? 아이들이 기도를 했습니다. 기도 to bylo tady pray? 기도하다, jo. 기도하다 je modlit se. Děti se začaly modlit, nebo děti se modlili. 기도를 했습니다. 한 줄이 하늘에서부터 내려왔습니다. Čul jsem viděla tady, že znamená pro vás. Kde to bylo? Čul, tady. Čul, pro vás. 한 줄이, jeden pro vás. 하늘에서부터, jako z nebes. 하늘에서부터. To je zajímavý. Eso a buto. Proč tam eso a buto dohromady? Nevím, zajímavý. Každopádně asi to bude znamenat od nebes, z nebes. Nerio 왔습니다. Přišel nebo spadl. Že vím, že nerio kada nebo nerio oda je zase jít dolů. Ola kada, ola oda je jít nahoru a nerio kada, nerio oda je jít dolů. Takže spadl z nebes pro vás. 아이들이 줄을 타고 하늘로 올라갔습니다. Jo. Děti 줄을 타고 하늘로 올라갔습니다. Začali šplhat nahoru. Tago většinou znamená řídit nebo jet autem nebo autobusem nebo tak. To se používá i k provazu. Tago. Nebo čurul tago. Možná čurul tago možná znamená šplhat po provaze. Potom čurul tada. Čurul tajo. Akorát tago. Začali šplhat. Nebo se chytli provazu. A hanuro do nebes. 올라갔습니다. šli nahoru. Začali šplhat nahoru. 호랑이도 그 줄을 원했습니다. tigr taky 그 줄을 ten pro vás 원했습니다. chtěl. Ten tigr chtěl taky pro vás. 다른 줄이 하늘에서 내려왔습니다. Jiný pro vás, 다른 줄이 하늘에서 z nebes 내려왔습니다. Spadl nebo přišel. 그러나 호랑이의 줄은 망가져서 망가치다 to bylo tady, co to je 망가치다? 망가치다, break. 망가치다 se zlomil nebo prasknul. 그러나 jenže, ale 호랑이의 tigrův pro vás, 호랑이의 줄은 tigrův pro vás, 망가져서 se zlomil,
nebo praskl a Urani ga padaguro torochosumnida. Padak znamená asi je to tu? Není. Asi na zem? Nebo dolů? Nevím, protože torochida znamená padnout. Torochojo. BTS mi dneska hodně pomáhají. Jenže Tigrův provaz praskl a tygr spadl dolů. Onulnal, jako dnes. Onulnal. 하늘로 올라간 다른 해가 되고 아들은 달이 되었습니다. Takže a dnes 하늘로 jako v nebesích nebo na obloze 올라간 다른 ta dcera, co tam vyšplhala, co řekne česky. Hega, tal je dcera. Hega je slunce. Twego, stala se. Ta dcera, která vyšplhala do nebes, se stala sluncem a Adl, syn, se stal Tari, měsícem. Tari, měsíc, 되었습니다. Se stal. OK. To šlo líp, než jsem čekala. Počkat. Kde jsi? Tady. Co jsem tam nevěděla? Tady. A long time ago, there was a mother. She had no money. She lived with her son and daughter in the forest. One day, Tiger appeared. He wanted her rice cakes. She gave him one rice cake. Later, he wanted more and more rice cakes. OK, takže to znamenalo to manen togl unesmnida, že chtěl víc a víc rice cakes. Soon the rice cakes were all gone. OK, počkej, tak to bylo co? Kut. Takže kut modern. Ne, kut znamená asi to soon, brzy. Kut modern jsou ty tok, rice cakes. Obsočiosmnida. Obsočiosmnida znamená, že došli. Brzy ty tok došli. So, the tiger ate the mother. He wanted to eat the children, so he wore the mother's clothes. He went to the house, but he didn't cover his tail. Cover, co to bylo? Korír karidži anasemnida. Neschoval ho, nezakryl ho. Cover je spíš zakrýt, takže nezakryl ocas. But he didn't cover his tail. The children saw his tail. They ran outside. They went to the top of the tree. The top of the tree. Já jsem hádala, že to je koruna stromu. Kokte giro. V podstatě vyjde to na stejno. Šli až na vrchol stromu? Na špičku stromu. Vyšplhali až na špičku stromu. The tiger tried to cut the tree down. The children prayed. A rope came down from heaven. They climbed up the rope. The tiger wanted a rope. Another rope came down from heaven, but his rope broke. He fell to the ground. Co to bylo? Tady. Padagro. Torochosumnida. Spadl na zem. He fell to the ground. Now the children are safe. Co to bylo kde? Now the children are safe. To tu nikde neříká, co kecáš. Today, si tady vymysleli větu. Protože tady píšou, že tygr spadl na zem. A pak tady. Onulnal znamená today. The girl is the sun, the boy is the moon. Tak já bych ráda řekla, že jsem možná měla ještě lepší překlad. Protože tueda znamená se stát něčím. A v tom anglickém překladu napsali jenom, že dnes
ta dívka je slunce a ten syn je měsíc. Stala. Dcera. A je to dcera, ne holka. The girl. Tal znamená dcera. O늘날, dnes. 하늘로 올라간. A ani tohle tam nepřeložili. Protože 하늘로 올라간 달은 하늘로 올라간 달은 해가 되고 dnes ta dcera, co přišla do nebes, se stala sluncem. 해가 되고 stala se sluncem a 아들은 달이 되었습니다. 아들은 a syn. 달이 měsícem. 되었습니다. Se stal. Takže si můžu zatleskat, bych řekla. Myslím, že jsem to zvládla docela dobře. Až na to čtení. Překlad, to čtení jde pořád tak jako pomalu. Ta. A hlavně když čtu, tak mi to často nejde překládat úplně za pochodu, že se soustředím na to čtení tak moc, že vlastně nestíhám překládat, co to vlastně čtu a co to znamená. Ale každopádně, myslím, že tohle je fajn způsob, jak bych mohla to čtení dál procvičovat. Dělat to touhletou formou, abych vám to mohla taky ukázat, abyste to mohli sledovat spolu se mnou. Třeba si to můžete přečíst prvně vy sami a zkusit odhadnout, co to znamená, a pak to můžeme projít spolu. Tak. Jo, myslím, že bych těch příběhů mohla přečíst takhle víc. Protože mi to samotný číst nechce. Si to radši přečtu s váma. 자, 여러분, 우리는 오늘 일기 연습을 끝냈어요. 네. 좋아하고 구독해주세요. 그리고 다음에 봐요. 감사합니다.